Magdalena Muchová, jak už jste mohli vidět, patří mezi sociálně slabé jedince. S 500 si musí vystačit ona a její 3 dcery na celý týden. A tak nemá moc možností dopřát si jednu z největších rodičovských radostí. Koupit dětem, co by si přáli a na co mají chuť. Musí to tak ale být. Od roku 2011 žije v azylových domech. Opustilý přítel a ona na vše zůstala sama. Magdalena se nevzdala a rozhodla se bojovat a zajistit dětem lepší život, než doposud sama měla. I dnes přes nedostatek peněz jim alespoň občas dobře uvaří. Co bychom chtěli zkusit, tak je třeba i mořské plody. A jelikož si to dovolit nemůžeme, jo, protože to stojí i strašně financí, ale jinak jednou za čas si uděláme, já nevím, svíčkovou. Většinou si to dovolíme jednou za půl roku, za rok. Matka s dětmi jinak vaří skromně, těstoviny a rýži. Její prioritou je neutrácet. Musíme přemýšlet, aby jsme mohli žít jinak a mohli přežít, mít šťastný život a neumíra hlady. Přesto matka chce pro své děti maximum a tak doufá, že jim bude moci alespoň v budoucnosti přilepšit v den jejich narozenin. Co jsi nikdy neměla ještě? Neměla jsem dort. Dort? Jsi neměla? Neměla. Je mi 5 let a neměla jsem ani dort. Sen Magdalény je alespoň jednou se i s dětmi dostat například na delší výlet, třeba i mimo Česko. Přestože žijí v naprosté chudobě, jsou spokojení a radují se z každé maličkosti. Peníze dělají strašně velkou roli, to ano. Ale myslím si, že je lepší být chudý člověk než bohatý. Chudoba je v jejím případě definována, jak už jsme vám říkali, 500 na jídlo pro celou rodinu na týden. Ruku na srdce, dokázali byste z toho vyžít. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.